Jirku, první zápas playoff jste dnes odehrál, jak jste se cítil na ledě? Tak nebylo to nic lehkého. Dlouho jsem nehrál zápas, že jo, ještě jsem tam šel v průběhu zápasu vlastně do druhé třetiny. Ale zas bylo dobré, že jsem šel až na tu druhou třetinu, že byla pauza, že jsem se mohl trošku rozcvičit a rozjezdit, takže vyhráli jsme tak dobrý. Vy jste tam měl v té druhé třetině jednu zajímavou situaci, jak jste ji viděl ze svého pohledu? No nic, jel jsem sám, no, to musí být gol, jo, ale bohužel mi ujel puk, no. Co se přihodilo, že vám ujel? Nic, zkoušel jsem kličku a skočilo to do rohu, no, tvrdé ruce.